Obyvatelé domů ve Vsetíně na ulici Tyršova číslo popisné 1271 v minulých týdnech zažívali stavební ruch. Město zainvestovalo bezmála 3 miliony do výměny stupaček v tomto bytě, vlastně v 64 bytech a zázemích pro neziskové organizace, které se nám o seniory starají. S tím, že došlo k výměně za plastové trubky odpadu, teplé a studené vody a kompletní výměně vodoměrů, tam je přidanou hodnotou to, že ty vodoměry jsou odečítatelné na dálku, to znamená, že obyvatelé domu nebudou otravováni při odečtech, ale v podstatě před domem si člověk s vysílačkou odečte stavy jednotlivých vodoměrů. Důvodem takto radikálních oprav byly časté závady a poruchy v odpadním systému. V tomto domě bydlí převážně vsetínští seniori nebo invalidé. Dům Tyršova 1271 je dům zvláštního určení, který byl zhruba zkolaudován v roce 1940, nebo v letech 1940. V roce 1995 byl zkolaudován na dům sociálního určení, kde byl pronajat sociálním službám Vsetín. V roce 2008 ho vzalo zpátky město Vsetín do své správy a té doby funguje jako dům zvláštního určení. Město plánuje i další opravy. Já myslím, že poslední takovou věcí, která nám tady zbývá, je oprava koupelen. Ty koupelny jsou vlastně původní, taky těch 30 let staré. Kromě toho, že už nevypadají dobře, tak jejich největší handicapem jsou vany, které jsou umístěné vysoko a vlastně tito lidé by spíše potřebovali sprchové kouty, tak aby odpovídalo vlastně jim potřebám. Pravděpodobně za 2 roky se v rozpočtu města může objevit částka určená k výměně van za sprchové kouty. Reakce k těmto plánům byly ze strany obyvatel domů pozitivní. Je, to by bylo něco ohromného. Jsme tady všetci starší už a vany jsou vysoko, tak bychom potřebovali opravdu ty sprchové kouty. No tak to víte, že bychom byli pro. My už jsme dávno o tom uvažovali, ale tak nedá se, no. A jak se vám tady jinak bydlí? Nám se tu bydlí velice dobře. Já jsem tu velice spokojená. Jsou tu 12. rok. A jsou spokojená. No až teď, že už jsou taká moc špatná. Zvažovaná oprava by město podle slov místostarosty Tomáše Pivky stála okolo 20 milionů. V případě, že dojde k investicím, bude naše kamera opět u toho.